Takže dneska jsme vlastně v Hájí ve Slezsku. Půjdeme se podívat tady vlastně na nějaké bunkry, které tam jsou. A v plánu je samozřejmě podívat se na Ostrou Hůrku, kde je úplně špica výhled, takže uvidíme počasí, jak bude. Jdeme. Takže cíl naší cesty bude nahoře. Počasí, jak jde vidět, tak zatím nic moc. Zamračeno, ale tak uvidíme. Tak jo, teď zaletíme do lesa a víceméně tady už tak. Konečně jsem se dostal do toho lesíku, je to kousíček od nádraží, že? Nějakou půl kilometru. No a pustíme se k těm bunkrům postupně. Jdeme, pojď. Takže tady už jsme u dělostřelecké tvrze Smolko, která vlastně je tady kousíček. Ale no, co pak? Co se ti nelíbí, co? Nevydržíš chvilku na místě, že? No jasně, no jo, to je pusím. Jako musím uznat, že tady jako fakt nádherný kus přírody. Takže tady si to člověk procházku fajně užije. Jdeme, pojď. Ale komáru jak svíňa. To je taková fajn procházka a věřím, že malého to unaví a nějak si užijeme. vůbec nějakým způsobem nepochybuji o tom, že to unaví i mě. Takže dneska jsme si od rána trošičku mákli. Museli jsme si zaběhnout na vlak, aby jsme ho stihli. Pozdě jsme vyrazili z baráku, takže to bylo trošičku náročnější. No. Musíme rozdychovat ještě teď. No, já bych ho tu rád pustil, ale protože tady se docela pohybuje asi nějaká zvěř. Vím, že minule jsme tady narazili dvakrát na sedmu. Takže nerad bych tady potom nějaké 2-3 hodiny hledal i Konryho. Tady už se dostáváme k prvnímu, nebo k první části opevnění. Samozřejmě informační tabule, ta už je KO. Tak.
jsme tady. Je škoda, že to není ta informační tabule, se které bychom se mohli trošičku víc dozvědět, co tady to je zrovna za objekt. Ondry, jdeme nahoru, pojď. Mě docela zajímalo, no. Nevím. Potom něco dočíst. Tak, pojď. Jdeme. Tady se docela klouže, ale... Pojď, jdeme. Je to zajímavé, no. Nevím, jestli se na to dostanu, jestli tady nesklouznu. Ty vole, klouže to. Takže ukáž. Víš? No jako... Tady v podstatě není nic na tom, že? Čekej. Teď otázka, jestli to už není jenom něco prostě... No, co už je zabetonované. A původně to vypadalo úplně jinak, že? Nic, pustíme se dál. Pojď. Opatrně tady. Jo, tak tady jsme vlastně na vrcholku toho objektu. Nesmíš. Tady už to ohradili, protože tady to je docela nebezpečné, tam nikdo nespadne. Se podívám ještě tady. Pojď. Čekej, Kondry, netáhat. No, tady jde vidět, že to je docela výška. Takže... Tady asi žádná sranda, no, kdyby tady někdo spadl, jo. Tak pojď, jdeme dolů. Pomalu. Ty vole, je to mokré. Tak si ho obejdem a mrkneme tady, ty vole. Po tom dešti, no. Je celé mokré. Pomalu. Tady, pojď. Její cedule tvrz MOS 39. Takže. Evidentně se na té tvrzi buď něco zkoušelo, nějaké zbraně. Teda nejsem nějaký, co by se zajímal o to opevnění, ale vím, že Němci testovali na tom našem opevnění nějaké zbraně vždycky. Jestli to třeba nebylo jedno z těch opevnění, no. Protože to vypadá docela narušeně. No a tady jsme zase zpátky. Fuj, mušek. Jo, tady jde. Tady to jde pěkně vidět. Prostě jaká je to krpa dolů.
Takže je fajn, že to tady takhle zase ohradili, protože minule to nebylo takhle pěkně udělané. To je úplně špica. To pichotního srubu. Takže zkusíme se tady na to podívat, no. Je to hned tady. Ono jako na rozdíl od těch dobových fotografií, že? Je to tady už samý les. Takže vypadá to přece jenom jinak. Je vidět, že tady je to zabetonované. Tak to jde vidět, to je odstřelené tady komplet durh. No a to, co mělo takovou sílu, že to odstřelilo, tu kopuli, tak to je jiná prdel. Budeme se ještě jednou podívat k tomu. Takže to byl pěchotní srub. No a tady jsou hned na vrchu, že? Vidíte ty kopule, které jako tady už dávno nejsou. To je ta jedna strana, co byla úplně odpálená. No je to masakr docela, no jak to vypadalo původně. Fakt síla, no. Dneska jako počasí vypadá, že se úplně krásně zlepší. Tady asi. Takže počasí by se mohlo zlepšit. Takže já si myslím, že jsme někde na začátku cesty. A mohl by to být fajn den dneska. A to máme teprve kolik? Něco málo před 9 hodinou. A stihli jsme víceméně projít tady to opevnění, co jsme viděli, a to vememe na Ostrou Hůrku. Jinak jsme vlastně v Háji ve Slezsku a tady jako úplně paradička, ten les je jako fakt na procházku ideální. Jo, ta cesta vymletá dobře, no. Jdeme.
No, tak teď už jsme kousek od toho vyhlídkového místa. Nějakou půl kilásku. Tak jdeme. Hele, domeček. Staví další. A tady už jsme u památníku. Ostrá Úrka, Háj ve Slezsku. Ostrá Úrka je docela zajímavé místo. Určitě doporučuji se sem někdy podívat, protože je tady zaprvé krásný výhled. Obíhají tady vlci. To je konroč. Co ty dacane? No jasný, až jasný. Krásně tu foukaj. Když ta obloha je jako nic moc. Ostrá Úrka, 315 metrů nad mořem. Památník Slezského odboje. Určitě parádní místo. Ty už jsi dlouho na jednom místě, Kondry, že? On prostě úplně nesnese, když člověk jako je nějakou... To je nějakou delší. Stačí kratší doba, když je člověk na místě a on už prostě je nervózní z toho. No co je? Co? Co? Co chlapáku? Co se nám nelíbí? Co? Ty chceš blbnout? Ty chceš blbnout? Ty chceš blbnout? Hej, zlato. Hej, zlato moje, že jo? Že jsi moje zlato, že jsi moje zlato. Že jsi moje zlato. Konry, jdeme. Pomalu. Hej, pomalu. Pašák, jdeme. Malý. Takže já doufám, že výlet docela v klidu a že i to video z toho nějaké vyjde. Tak snad.
Mě začíná jako bavit tady ta trasa. Jdu ji poprvé, ale jako parádička. Konry? Růvečky? Byly dobré, jo, jasný. Vypadá fakt taky pěkně. Parádička. A tam je ten most. Hej, parádní. Vůbec nevypadá špatně. A tady už máme ten most. Ty vole, ale to mi chceš říct, že tady jako teklo tolik vody? Že by to byl až taký most? Hej. I když jako... Nemuselo být vůbec kvůli té vodě, že? Před mostem bývalo jezírko. Ty brďo, hej, ale tak... To tu teda vypadalo docela zajímavě. Ty brďo, ale ten most je jako... Tečka, pojď. Počkej, já nehodím držku. A tady by měl být někde, jestli se vypletu, takovej barák? A nebo to je někde jinde? Jo, tu je, jo. Čekej, sedni si, Konry, sedni. Sedni, pašák, budeme mít zase sváčo. Ty to zblajzneš hned, ej, ty to ani neočmukáš, co to je, a hned to zbagruješ. Jsou tady ještě nějaké pěkné. Jo, ještě se dají. Tak jo, Konry, ještě dáme dvě. Tak, a jdeme, pojď, běž, jdeme. Pojď. Už máme pomalu vybitou baterku. Tak něco, ať zůstane i na tu pohádku. No. A jsme tady. Jsme v pohádce. Pomalu. Nesmíš, pojď sem. Ne. Pojď. Tam na vrchu jsme vlastně byli. Se to nezdá, ale dobrá grpa. A tady, jako když bylo dost vody, tak ta, na té straně stékala ta voda. No. Vypadalo dobře jak svíně. Nic, ani kapka. Tam trošku čurká někde.
Je to škoda, no. Když to peklo, tak to bylo fajn. Vypadalo to hezky strašně, no. Tam nic není, Konroš. Pojď, jdeme. Takže tak. Ty vole, tam to visí, to bych se docela bál. Že to zvučí. Počkej mě. Tak. Pár chatiček. Uprostřed takové díry. Pěkné. Tak, Konroš hned zbystřil vodu. Je tam vodička? Je tam vodička? Je tady hluboko, no? Jsi si nejsi jistý, co? Pašák, no jo, šikulka, Konry. Pojď. Máme poslední zbytky baterky, tak jako snad něco natočíme ještě. Pomalu. Se divím, že tady není nějaký flek dobrý, kde by mohl... Čekej. Vodička. Paša. Paša. Tak jo, já si myslím, že dneska... Takže dneska jsme tomu asi dali na frak. Musím ještě dobít baterku. A že bychom asi nějaké záznamy ještě dělali. Pojď! Jdeme! My teď vlastně půjdeme k té žávě, to je tady kousíček. Konor, co to je? Co to? Dacane, to je nějaké osvěžení, si tam asi dáme. Pívečko. A uvidíme, jestli budeme pokračovat ještě dál. Teď už máme za sebou něco přes 15 lásků. Nepočítám to, co jsme šli z baráku na nádraží. A uvidíme. I když mi už se nechce, mi už se potom nechce jít jako zase. Že bychom šli ještě pěšo do toho, do Ostravy. Uvidíme. Ještě si spočneme a něco vymyslíme. Ale cíl jsme splnili, navštívili jsme, co jsme chtěli navštívit. A já si myslím, že malý, když přijde domů, tak padne a bude ležet spát jak vůbec. Co to? Co to máš? On tohle se potřeboval, protože skočí do té vody. Skočí do té vody a vylítá se. Pojď. Ke mně. Je to ten. Paradička. Bylo fajn. Jdeme, pojď. Ke mně. Konroš! Nechce se mu, nebude poslouchat. Tak jo.